Tak čau lidi, já jsem Respekt a teďka sledujete moje první video. Budu natáčet singleplayer let's play. Časem asi ještě něco. Ale teda zatím jenom tohle a v tomhle díle se teda podíváme na ten singleplayer let's play. A já si myslím, že jsme teda mohli začít. Takže si vytvoříme nový svět, nějak se ho pojmenujeme třeba Respekt. Pomlčka trapas. Pomlčka it. Jakože YouTube. A dáme si ještě nějaký seed, třeba tak. A vytvoříme si to. Teď, jak jste si jistě všimli, tak se to načítá. Jak nečekané. A jak vidíte, ještě se to furt nenačetlo. Tak už to jsme někde u stromu, takže super. Tady vidím vodu. Takže super. Tady vidím ovci. Tak to hnedka zabijem. Vlastně 2 ovce, no. Tak. Zabijem ještě tu druhou. To jsou 3, tak to mi vyhovuje, to je tak akurát. To já nejsme na ostrově, doufám, že jo, to by se mi nelíbilo. To by bylo například potom, takže se radši hnedka mrknu. Doufám, že vážně, ale nejsme na ostrově. Dobrý. Nevypadá to jako ostrov. Teda doufám. Nic, tak my máme 2 vlny. Já mě za to, že tam byly 3 ovce, ne? Já jsem tu 3. nezabil. Dobře, já už ji nevidím, takže super. Aspoň nic, takže nic. Jo, jinak budeme hrát na normál, což nevím, jestli teď mám. Ano, mám. Takže tak. Budeme hrát na normál, nebudeme to přepínat ani nic takového. Jo, ale no nic, tak nevadí. Určitě se najde jiná opce. Budeme hrát na normál, nemám plánu to přepínat. A teď zabiju tuhle kačku. Tak. Teď si teda už vysekáme nějaký ten strom. Tenhle díl teda v tomhle díle jsem si ani nějak nepřipravil, co budeme dělat, takže sám nevím. Bude takový kratší, no, prostě bude kratší tenhle díl. Potom už by byly další videa, teda pokud se vám to bude líbit a budete chtít další, že jo. V tomhle díle, jak už jsem řekl, ještě nevím, co budeme dělat. Asi nic moc, bude takový 15-minutový. Ty ostatní videa už by byly tak zhruba asi 30-minutové. A ano, a přesně tak to bude. Takže tak. A ještě trošku toho stromu si nakutáme. Jsme se možná mohli dostat trošku výš a mrknout se, kde je ta ovce, že jo. No a uděláme si hnedka kraftící bednu a uděláme si tam sekírku, protože už mě to nebaví to kopat takhle pomalu. Sice ono to o moc lepší nebude, že jo, ale tak aspoň něco. Tak. Tak a teď už máme konečně naši první sekírku. Jak romantické. Že jo? A jak můžete vidět, na tom stromě si dělám takové schody směrem nahoru. Protože bych si mohl dát tady, ať vím, kolik už to máme. Tak. Vidí už někdo naši ovečku? Au. Ano, a přesně. Tohle se dělá, když chcete spadnout. Takhle se skočí a když máte štěstí, třeba i zemřete. Nic, necháme ten strom tak. Jinak já v tomhle díle určitě se nikde nebudu zabydlovat,
No, už jsem myslel. Nebo, jo, a tam je naše ovečka ztracená. Hurá. Takže jsme ji našli nakonec. Takže tě zabijem. Tak, 3 druhy vln. Tak. A co jsem to chtěl říct, nevíte? Já už nevím. A jo, chtěl jsem říct, že v tomhle díle bych se nikde nezabydlel, nebo tak to bych nechal na vás. Byste mi dolů do komentářů mohli psát vlastně, kde byste chtěli, abych se obydlel. Že těch možností opravdu hodně, já nevím, pod vodou, ve vzduchu, na stromě, já nevím kde, v jeskyni ještě třeba. Těch možností opravdu hodně. A já pokud by mi někdo teda napsal, kde byste chtěli, abych se obydlel, tak asi bych dal na vaši radu. Teda pokud to nebude nějaká hovadina, že? Protože třeba si mi napíšete třeba bydli někde, a nevím, pod listem, tak to teda bude pěkná hovadina, takže to určitě ne. Ale něco normálního určitě uvítám. A jak jste si mohli všimnout, tady je plno kamene. Což je velice zajímavé. A my si ho tady hned trošku vykutáme. Takže si uděláme krumpáč. A vykutáme si trošku toho cobblestoneu, co je tady. No trošku. Tak zhruba 30-40. A taky si uděláme pec. Protože si opečeme kuře, že? A tak dál. Určitě si to opečeme v budoucnu o dost víc. A vidím kuře. Takže ho zabiju. A hned máme víc věcí na opékání. Takže si to hezky opečem. Opečem si to zatímco budem kopat. Tak. Tak. A ještě si uděláme lepší krumpáč, ten zahodím. To taky zahodím. Tak. A uděláme si kamenný krumpáč. Jo. Ano, kamenný. A ještě si uděláme sekírku. Ježišmarja, co dělám? Lol, tak to byl trošku trapas. A ne, nechci krumpáč, sekírku, tak. Tak. A vytěžíme si ještě trošku toho cobblestoneu. Zhruba tak ještě 20. Uděláme si ještě meč a hned jak to uděláme, tak něco vymyslím do té doby. A jak můžete vidět, pořád těžíme ten kámen. A už ho máme hodně. Ale ještě potřebujeme 5, aby jsme měli 30, takže tak. A jak to uděláme, tak zjistíme, že už je kuře opečené a spaprkáme ho. To jsem nechtěl. Tak. A ještě bychom si mohli udělat trošku uhlí. Protože tady žádné nevidím. Sadím, že si udělám trošku toho dřevěného a hned najdu normální, že jo. Už máme jedno. Teď čekáme ještě na to druhé. Tak. Tak, a co teď uděláme? Teď si uděláme pár torčí. Tak, máme jich 8. Což je nic moc, ale zatím by to mohlo stačit. Na to, že jeden, že jo? Tak. A ty ale tady se mi to celkem líbí. Takové zvláštní. No a teďkom bychom mohli ještě najít nějakou tu jeskyňku. Tak teď se mi to trošku kouslo. Nějakou jeskyňku. Kterou, jak se znám, nenajdeme.
A do ní bych se podíval. Teda pokud ji najdem. Pokud ji najdem, a nebo víte co? Uděláme to jednoduše. Prostě si uděláme tady takové schody někde. Třeba tady, ať tady nekazím ten krásný cobblestone. Tebe zabiju. Co? Nezmizl? Jo, tady. Tak. Teď jsem se ztratil. Což není vůbec dobré. Nevíte náhodou, odkud jsem přišel? Teda ne. Jsem se ztratil. Jo, tak jo. Ne, to nechci. To nechci. Tak. Jsme tady. Jsme přesně tady. A tamhle je creeper. A to mi připomíná, že jsem si zapomněl udělat meč. Takže si ho rychle udělám. Páčku nechci. Sakra. Tak. A už teda půjdem. Už teda někam půjdem. Nevím vůbec, co jsem chtěl. Úplně mi to vypadlo, takže prostě půjdeme jenom dál. A jak můžete vidět, už se zpívá, což pro nás není vůbec dobré znamení. Hrajem na normál? Asi jo. Nevím, radši se ještě mrknu, jo, hrajem. Chtělo by to najít nějakou tu jeskyňku, jak už jsem říkal. Jenomže já žádnou nevidím. Což je špatné. Což je velice špatné. Už ani nevím, co mám říkat. Jak vidíte, našel jsem další semínko a rovnou si tu boprd vidím. A víte co, já to vyřeším úplně jednoduše. Nevím teď, proč jsem to dělal. Teď se možná omlouvám, chvilku jste neviděli. A já se tady prokopu do té skály tady. Mrsknu si tu dveře. A půjdem tak směrem dolů, než na něco narazíme. Nejdřív si tady jenom uděláme takovou malou místnostku. Ať si mám kde odložit věci. A potom začneme kopat dolů. Přesně tak. Přesně to uděláme. Kde mám? Jo, tady mám, dobře. Tady mám tohle, tak tam si ještě opeču to jedno kuře. To jedno kuře si tam opeču. Špatně jsem to dal. Ano, a tady bych si zatím zabarikadoval jenom takhle. Protože se mi nechce udělat dveře. A půjdeme teda asi dolů. Ještě bychom si mohli udělat truhlu. Takže si ji taky uděláme, že jo? Uděláme si truhlu, tu si hodíme třeba sem. Ale uhlí? Super, to jsem si předtím nevšiml. Takže ho hnedka vytěžíme. No moc ho tady teda není. Ale furt lepší než nic, že jo? A teda já nevím, jak dlouho natáčíme už, takže zhruba ještě tak. Sakra. 5-10 minut. Doufám teda, že to říkám dobře, protože nerad bych zjistil, že i když jsem říkal, že to bude 15-minutové až 20-minutové video, že to bude mít přes hodinu, to by mě totiž mrsklo. Ale to jsem nechtěl vůbec tohleto. Ale půjdeme teda dolů a budeme se modlit, ať narazíme na nějakou jeskyňku. Teď budeme nekonečně dlouho kutat dolů. Já si ještě udělám lopatu. Lopatu si ještě udělám. Trošku si uspořádám ten inventář. Ať to mám... No, tak. A ještě si udělám ty torče. Ano.
teď už to snad mám všechno, co jsem chtěl. Teď to tady osvítím. A půjdeme dolů. A doufám, že v nejbližší příležitosti na něco narazíme. Protože jestli ne, tak nebudu dvakrát rád. Tak. Tak. Tady jsem to udělal trošku špatně. Ale nevadí. Se hnedka vyřeší. Tak a hned je to zase v klidu dobré. A jak vidíte, pořád kopu dolů. Je to moje první videjko, které vlastně už jsem trošku natáčel s kámošem. Ale vlastně je to teď moje první videjko, co dělám takhle sám. Takže... Takže přesně tak. Chtěl jsem zase něco říct, jak jste si jistě všimli. Často zapomínám, co chci vlastně říct. Na to si časem, pokud mě budete sledovat, tak si na to časem zvyknete. Protože já zapomínám skoro furt na skoro všechno. No tak asi úplně všechno ne, že jo, na takové ty svoje nutkání a tak, na ty si myslím, ale jinak vlastně celkem často zapomínám, no. Ale asi si to začnu psát na papír, protože by bylo dost trapné, kdyby v každém díle bych třeba chtěl něco říct. A pokud nevěděl vlastně co. Teď jsme narazili na písek a na vodu. Což vůbec není dobré. Čili to může znamenat jenom jednu věc, a to sice, že se někde tady otočíme. A budeme dál kopat tady. Ovšem, v tom nám stojí jedna věc, a to sice, že nemáme krumpač, takže si uděláme nový meč. Tak. Takže ten meč si uděláme. A jdeme zpátky a vytěžíme to. Tak. Tak to mě Já jsem si šel pro krumpáč a vezmu si meč, no tak já jsem dobrý. Tak tyjo, to je fail, hned první díl. Já jsem hrozný. Takže krumpáč jsem chtěl, uděláme si radši 2. Hej, já mám dost. Tak. To byl tyjo trapa. Ale dobrý, mohlo to být horší. Tak jo. Jakože jste nic neslyšeli a neviděli. Takže víte co, já to radši na chvilku stopnu, protože já teď fakt nevím, jak dlouho nahráváme. A za chvilku budu tady a budeme pokračovat, takže chvilku počkejte. Takže zatím. Takže jsem zpátky a ještě, že jsem to stopl, protože kdybych to nestopl, tak už je to zase dlouhé. Už natáčíme 20 minut, takže já to tady ukončím. Ještě tady vylezu zpátky nahoru. A doufám teda, že se vám díl líbil, že i já jsem se vám líbil. Určitě komentujte, lajkujte, přidávejte se do odběru, budu jenom rád. Potom... No, to je vlastně všechno. Jo, a ještě mi říkejte, kde byste chtěli teda, abych se ubydlel. A to je pro tenhle díl opravdu všechno. Takže... Čauky.